Každý chceme mít svůj příběh. Rosteme, hledáme rovnováhu, objevujeme, tvoříme, učíme se, potkáváme nové lidi, chceme někam patřit, být s těmi, se kterými si nemusíme na nic brát. Poznání, výzvy, láska, Ostrava, zážitky, které ti nikdo nevezme. Přijdou dny, kdy se s tím budeš muset poprat. Zažije to každý, ale s námi to překonáš. Ostravská je tvoje místo. Tady začíná tvůj příběh.